for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Čus boss lidi, vítejte u dalšího videa Minmina Classic a dneska to bude pokračování jakoby série, kde vytváříme módy. Dlouho nevyšlo video, protože jsem já jsem natočil videa, akorát z Planet Coaster a ještě z Master jsme natočili jedno video, no ale oni se bohužel smazali při editoru, protože já jsem si myslel, že už jsou uploadlí a oni nebyli, takže to je takový menší fail. Tak ještě než vám to ukážu, tak ještě taková menší informačka, tak tohle vlastně bude asi takový menší speciál za 20 odběratelů. Já už teda vím, už mám 40, no, ale já prostě to nestíhám vůbec vyrábět, protože absolutně nevím, co by jsem natočil za speciál, jo. A jak jsem se k tomu ještě nedostal, takže to je jiný. Tak, nová novinka bude, že si udělám nový banner asi na channel, takže tam bude tam něco jiný zase, nebude to tam takhle klasický takovýhle. Jako mně se to docela líbí, ale už vytváříme lepší. A pak jsem trochu poupravil nastavení mikrofonu, takže by se měl být slyšet víc. Je teda slyšet možná trochu šum, ale to snad nevadí tolik. To si myslím, že zvládnete, vydržíte. Tak bude to teda druhý díl. Tak a vytvořil jsem svůj vlastní mod za tu dobu, což je docela dobrý. A takže první blok jsem udělal takovouhle prostě trávu, to jsem si ještě zkoušel, jakoby. Je to takováhle poupravená jakoby tráva, no. Složil jsem si ten mod ještě, takže to nevypadá zase tak dobře. Počkat, tam to trochu zeslabím zvuk. Tak, pak tady je diamantové jablko. Počkat. Tak hned to můžeme vyzkoušet. Jo. Tady v tomhle programu bohužel nejde nastavit úplně jakoby, aby jsem to snět a aniž by jsem jakoby, aby jsem, i kdyby jsem měl plný hunger bar, tak aby jsem to mohl jíst, takže musím na chvíli běhat a skákat. No, ono to ubere za chvíli. Tak diamantové jablko to teda přidá regeneraci na 30 sekund. Je to docela dobrý, ale moc se to nevyplatí teda to hned použít, protože z toho diamantového jablka se vyrábí pak ještě to emeraldový. Všechny craftingy vám potom ukážu. Ukážu vám, jak jsem to udělal, to jsem všechno zaškrt. Asi tak nějak, no. Tak, tyjo, to si děláš srandu. Počkat, já vlastně mám peaceful. Dáme hard normálně. Normálně dáme hard, protože pak budeme neporazitelný. Tak, sežerem to. Tak máme regeneraci na 30 sekund, což je docela dobrý. Ale jak říkám, moc se to nevyplatí. Dívejte, takhle prostě spadnu a vyregeneruje se všechny srdíčka. Takže to je docela v pohodě. Jo a ještě jedna novinka, to jsem zapomněl vlastně zmínit, je, že si budu kupovat jakoby nový mikrofon. Takže můžete zase se těšit na videa v lepší kvalitě. Je to teda Rode Procaster. Teď vám tady ukážu asi ten, no do popisku vám dám odkaz na ten mikrofon. Je jako hodně dobrý, má ho hodně slavných youtuberů, tak jako je to docela dobrý. Tak a teď si dáme emeraldový jabko, který nám dá game mod, což je hodně dobrý, což se mega vyplatí a vyrábí se z toho, emeraldový jablko se vyrábí z diamantového jablka. Tím pádem se nevyplatí sníst hned to diamantové jablko. No jako maximálně tak, když budete plavat v lávě a nebudete si vidět rady, no. Tak to se asi možná vyplatí, ale jinak jako jen tak, prostě si jít zabojovat, tak to se moc nevyplatí. A vyplatí si z toho pak vykraftovat to emeraldový jablko, jo. Ten crafting na tyhle věci je strašně složitý, na ten emerald apple. Jako není to složitý na zapamatování, ale když se to craftí, tak potřebujete fakt hodně surovin a je to takový těžší, jo. Tak my už nepotřebujeme hard, dáme si zase peaceful. Tak dáme ještě den. Tak omlouvám se, že tady takto zdržu, ale jinak to nešlo. Tak udělal jsem emeraldový krumpáč, který dává 10 srdíček na jednu ránu, tím pádem je to ještě silnější než diamantový meč.
Je to tak asi podobně jako Diamond Sharpness 3. Sharpness 3 malinko silnější, ale je to skoro stejný. A tohle má ještě výhodu v tom, že se to těžko zničí a kope to jakože fakt rychle. Počkat, teď jsme ve vodě. Ale na to, že jsme ve vodě, to taky kope rychle. Tak, počkat, musíme si tady vykopat asi prostě vlastní díru. Tak, ještě takhle. Jo, jak vidíte, kope to mnohem rychleji než nějaký diamantový krupáč. Takže docela se to vyplatí. No, je to docela dobrý. Pak je tady emeraldový meč, který ubere 54 srdíček. Tím pádem s tím porazíte Ender Dragona na pár rán. Tak můžeme zkusit jakože... No, i když nemáme nabitý ani ten útok, tak stejně to zabije prostě skoro všechno, jo. Takže to je hodně dobrý. Tak pak jsem udělal takový... Experimentoval jsem a udělal jsem takový mini gamer mod. Vytvořil jsem gamer trávu. No, vypadá to docela dobře, jako no. Tak. Jako dal jsem si s tím docela práci, no. Tak a pak je tady asi ten blok, který myslím se dal asi největší práci, hlavně s těma texturama. A to je gamer blok. Tady je fakt ze všech stran takhle. Myslím, že ze spoda, jo, ze spoda je takovejhle, a ze zhora má. Tak, když ze zhora vypadá jak nějaký dort, no. Ale když se kouknete takhle, tak vypadá docela dobře. Docela se mu to podobá, takže to je dobrý. Vytvořil jsem gamer pítíčko. To když vypijete, tak vám to dodá, myslím, úplně všechny hunger bary. Má to docela dobrou texturu. Já akorát musím zase, já dám normál. To bude tak akorát. Když tak je zabijem tím mečem a je to. Tak a pijím se. Teď nám to dalo, jo, a ještě nám to dá speed na 30 sekund. To je docela dobrý. Pak jsem vytvořil gamer Batrank. Tak, můžeme ho vyzkoušet. Tak, je to i ohnivý trochu. Vytvořil jsem to trochu jakože silnější, no. Protože je to docela drahý na crafting. Takže, to no, takže tak. Tak, dostali jsme z toho 3 stejky, to je docela dobrý. Tak teď máme tohle všechno. Blablabla. Pak jsem udělal opravené železo, YouTube play button a gamer plate. Takže udělal jsem takovýhle upravený železný blok. Myslím si, že to vypadá docela dobře i. Dalo by se to použít na nějaký jakože, vypadá to jako takový nějaký ubrněný jako bedny, no. No, možná by se to dalo použít na nějaký třeba továrny. Pak tady je YouTube play button za 30 odběratelů. To bylo ještě dřív, než jsem měl 40, jsem tenhle mod vytvářel. Vytvořil jsem to asi tak 3 dny, no tak jako 3 dny v kuse, no, takže je docela dobrý. Můžeme si to i prohlídnout, jo. YouTube play button, počkat. Musíme jít někam, kde to bude vidět, takže dáme to třeba takhle. Tak vidíte, YouTube play button, ježiš. Hej. Tak tady vidíme opačně, jo, ale to je fail. Musíme počkat. Tak Atlasik, tam je napsaný 30 odběratelů. To je takový můj vlastní YouTube play button. Tohle jsou gamer platy, z toho se vytvářejí ty bloky, všechny ty gamer věci. Pak jsem tady udělal takový itemy, které se mi absolutně nepovedly. Je to neviditelný blok, který je spíš až moc viditelný, si myslím jako. Když se koukám z dálky, tak jako si myslím, že si to všimne každý. A potom gamerová hlava, jakoby helma, no. Tak jako, to se mi absolutně nepovedlo, protože já absolutně jsem experimentoval. Tohle asi ještě odstraním z toho módu. Tak a ještě jsem přidal pár bloků, tady nevím proč, ale já asi jsem nedal. Tak je to Slunce a Jupiter, to jsme udělali společně s Masterem. No spíš takhle, Master mi prostě poradil, jak to asi tak chce, aby to vypadalo. Takže je to Masterovo dílo. Tohle Slunce, jako má to takovýhle partikly, tak jako lepší, než kdyby to nemělo žádný partikly přece jenom. V noci to i svítí docela, na maximum to svítí, co jde vůbec. Pak je tady Jupiter, ten vypadá spíš, jak kdyby byl poškrábaný o nějaký šelmy, ale tak špatný to taky není. Jak to má tady tyhle tak to docela vypadá i dobře, si myslím. No je to takový slime block, no. Slime block. Tak vezmeme si ten meč, kdyby náhodou. Tak pak mám ještě pocit, že jsem něco vytvářel, ale
teď nevím co, a myslím, že to bylo jídlo, počkat. Jídlo? Ne, to jsem nevytvářel. Jo, tohle, jo, ještě jsem vytvořil portál do gamer světa, takže vem si tady gamer blok, si vemem. Tak teď co položíme a uděláme z toho prostě portál. Si myslím, že se mi docela povedlo. Ten svět samotný se mi teda vůbec nepovedl, ale jinak to je docela dobrý. Udělal jsem takovouhle texturu, no, má to takové bublinky, tak jako dobrý. Tak, teď se nám to chvíli bude načítat. Tak a vidíme, jsme v gamer světu. Snažil jsem se tady nastavit, ať tady jsou ty gamer bloky všude, jako podlaha, ale jak vidíte, tak asi to moc nefunguje. No vidíte, no, je to takový rozbitý svět, no. Jenom jsem experimentoval a zkusil vytvořit, no. Mě napadlo, že by to mohlo být jako dobrý, ale to jsem pak chtěl vytvořit biom, který by se tady spavnoval. A to byl ten gamer biom, kde by to jako by šlo udělat. Akorát já prostě netuším, proč mi to nešlo, protože já jsem tam měl nějaký error a blablabla, jo. Takže to bude asi teď všechno, my si tohle vypneme. Tak, tady vám ukážu všechny věci, takže tohle je ta nová tráva, jak jsem dělal. Můžete si to stopnout a prohlídnout si to, co jsem tady všechno nastavil. Jo, jak můžete vidět, tak jako tady takhle, jo. Tak, všechno si tady můžete pozastavit. Jak jsem už říkal, diamantový jabko, to je taky docela povedený. Tady vidíte crafting, vytváří se to ze zlatého jablka a diamantových bloků, což je hodně drahý a hodně vzácný. A pak se ještě budete mega divit, tak se dělá to emeraldový jablko. Se dělá taky hodně těžce. Tak emeraldový jablko, vypadá takhle teda, to už jste asi viděli, si myslím. Já mám to ten speed teda a vytváří se to z diamantového jabka a kolem toho ještě emeraldový bloky, což je hodně těžký na výrobu. Hodně těžký. Emeraldový pickaxe. Tak, to se vytváří takhle z emeraldových bloků. Nejsou to jenom ingoty. Tohle je hodně vzácný, protože to ubere fakt 54 životů, což je fakt strašně moc, jo. Tak tady je ten gamer blok. Já mu to asi nebudu ukazovat, protože všechno to se nikoho nezajímá, takže pak jsem teď zkoušel udělat achievement gamerovec, jo. To jsou takovýhle věci. Tak, my si zkusíme vytvořit, to jsme si mohli vytvořit, no. Zkusíme si vytvořit, teď nevím, kde to přesně bylo, ale vím, že se tady dalo dát hudba do pozadí. No tak to tady asi prostě není. Tak my zkusíme teda vytvořit nějakou novou věc. To bychom mohli vytvořit tak. Mohli bychom vytvořit něco speciálního. Jsme mohli vytvořit něco vánočního. Mohli bychom vytvořit dárek. Já absolutně neumím kreslit dárek, tak jako no zkusím udělat takové jakože klasické, no. No takhle dáme červený a dáme tam nějaký čáry, ne, a je to žádný štvaní s tím. Tak dáme, teď nevím ale kde je prostředek, že jo. Jo, to je asi tady všude. Takže dáme to takhle. Tak. Jo, to vypadá docela dobře. Teď akorát musím trefit tu červenou, aby jsem to vrátil. Je to nějak vidět? Asi jo, co? Malinko, malinko. Já to teda malinko vidím, rozdíl, ale až takový rozdíl to teda není. Takže aby jsem tady takhle nějak prostě to je rovnorodný. Tak. A teď bych jsem tady dal. Takhle, jakože, no tak to vypadá teda blbě, no. Ježiš, tohle je fail, ale tak špatně to nevypadá, jo. Takže tohle je dobrý, dáme dárek ze zhora. Tak, teď si vezmeme tady tu nějakou červenou a tohle takhle zamaskujeme. Teď dáme dárek ze všech stran, ne, a je to. Ne, vlastně ne, počkat, dáme to nějak, tady to musíme vrátit.
takhle nějak. Jo, dobrý. Tak a dáme dárek ze stran a ze spoda. Tak, tady máme to, takže teď můžeme vytvořit novou věc. Dáme dárek a vytvoříme to, dáme jednu, ne vlastně ne. Nahoru dáme, počkat, dárek ze zhora. A tady dáme tohleto, to ostatní. Dárek ze strany, ze zdola, odvšud. Tak, to se mi líbí. Jo, to vypadá to dobře. Tak dáme dáreček, dáme, to prezenčíte rukou normálně, dáme 0 prostě. No, i když dáme 1, aby to nebyl žádný problém. Na systém dáme taky 1, prostě jo. Dáme to do našeho mod tabu a bude to zničit jako čímkoliv. Dáme sekeru a bude to dropovat dia. Jo, bude to dropovat dia a bude jich to dropovat hodně, tak 13. Teďka to jsem možná trochu přehnal, to nevadí. Tak bude to jako vlna a bude to fungovat jako něco. Jak by to mohlo fungovat? To teď si teda nevím rady, protože je to jako dárek, jakože. Dáme kámen nebo dřevo, dáme dřevo, to je stavební materiál, to je docela dobrý. Tak dáme světelnost, protože to je jakože vzácný docela. Tak, nebude skrz to procházet, nezničitelný to nebude. Tak dáme malinko svítivost, takhle. Tak, a teď dáme, no to necháme asi. Tak pokračujeme, partikly by jsem dal. A dal by jsem třeba, jakože, Villager Happy. Jo, to by mohlo být dobrý. Takhle, a dám je tam hodně. To možná nejde, co? Jo, takhle to je. Tak, dobrý, nastaveno. Jo, bude to jako truhla. A v té truhle budou tam 2 místa. Maximální stakování. Dáme 5 třeba. Jo, bude to dropovat věci. Jo, dobrý, tohle máme všechno. Tak tohle, když na to pravým tlačítkem klikneme, tak dáme třeba, dostaneme další dárek. A bude se to množit. No, počkat, aha. Super, tak nic. Tak dostaneme Ender Perlu třeba. No, tak. Generovat se to bude všude. Úplně všude bude se to hodně takhle nějak asi, protože to je to přece Vánoce, dáme to i do Nedru, dáme to úplně všude, tak teda budou Vánoce, tak dáme doprostřed Gamer Plate a okolo toho dáme prostě červenou vlnu. Tak červenou vlnu. Jo. To bude docela dobrý. Tak doufám, že se vám video líbí, protože jestli ne, tak jako to nebude úplně dobrý, no. Tak ještě poslední. Tak máme to a bude to vypíct z ničeho, to nemusíme dát vypíct. Jo, hotovo. Tak ještě bych jsem vytvořil jednu věc. No i když on už i tak ten díl je docela dlouhý. No, vytvoříme poslední věc. Příště vám ukážu, jak vytvořit moba a potom po mobovi ve 4. díle vám ukážu, jak vytvořit vlastní biom. Tak, namalujeme si, co bychom mohli dát. Ty krásy, já nevím fakt. Co to kreslím, bude blbost. Tak počkat, co nakreslíme.
co bychom mohli vytvořit asi tak, co se týče Vánoc. Takže. Jo, já natáčím, jo. Takže mohli bychom vytvořit třeba... vytvoříme vodu. Vytvoříme prostě vodu nějakou. Vytvoříme kbelík něčeho nového. A v té vodě budou plavat dárky. Jo, to bude dobrý. To bude fakt dobrý nápad. Tak dáme nějak takhle. Tak teď to dáme takhle. Tady dáme takovouhle. Tuhle. Jo, tady takhle. Tak a teď těch tady dáme trochu víc. Ještě takhle 2 aspoň. Tak, teď to dáme červeně kolem toho. Nějak takhle. Tak, teď dáme ještě tady šedivou. A už to bude hotový skoro. Tak. A ještě bych dal odstíny. Ježiši, to nevadí. Tak nemůže to být úplně zase výrazný, že? Tak a udělal bych takhle víc detailů. A dal jsem tady tak nějak jakože skoro všude. By jsem dal jakoby takhle nějakhle. Takhle nějak. Tak ty dáme takhle tmavší, protože to je taková úplně růžová, ty. Jsem možná trochu zvoral. OK, určitě jsem to zvoral, to nevadí. Tak dáme voda dárku. Jo, voda dárku, to bude dobré. Tak a ještě vytvoříme teda ten. Tady si zaškrtneme fluid a dáme dárková voda prostě. Jo, tak tohle teda nevím co, ale dalo by jsem tady počkat. Kde to máme? Voda dárku. Jo, voda dárku. Tak to dáme takhle. Next. Tohle nevím, co znamená. Jsou to prostě nějaký ty, jo, takže. Tak recept dáme žádný, nebo dáme z jednoho dárku. Z dárku se vytvoří prostě tohle. Tak. Jo, máme to hotový. Ještě to vyzkoušíme a potom už bude konec. Jo, tak musíme chvíli počkat. A možná trochu delší chvíli. Halo. Dobrý. Tak teď už to vypadá. Tak počkáme. Chvíli to bude. No jo, teď načítají ty věci, no, zkontroluji. No jo, tak. Tak chvíli to bude. Jo, načítá se to. Tak, no nebudu to zvětšovat, to je zbytečné, tak. Načtí se honem. Tak, já jsem věděl, že to bude. Tak, načteme si svět, to zase bude půl hodiny. Dobrý, zase tak hodně to nebylo. Tak a co tady máme novýho, no? Dárek a samozřejmě jsem dělal úplně tu stejnou chybu jako minule. Takže to máme úplně šíleně blbě. A teď tady máme... Jo, já jsem to asi... Počkat... Tady by to mělo být. Jo. Ty počkat, to je nějaký promakaný, ty. Ty brže to udělal úplně samo, takhle, to je hustý. Tak rozlím to. Halo? Fungujem. Počkej, my jsme v gamer světě vlastně. Tady to možná nepůjde. Tak se zkusíme vrátit, počkat z gamer světa. Tady už to nemůže být prostě, tady to je na nic. Tak, 4 bloky. 1, 2, 3. 4, 3, tak jdeme. Jdeme zase zpátky do normálního světa. Tak to vymažem, ne? Tak, jo. No vypadá to jakože
Jo, dobrý, docela to funguje. No tak to je teda voda, no. To je jako... Lepší prostě vytvořit nejde, no. Tak tohle je gamer svět kreator, se kraftí zase z těch gamer pletů a plejtů a nějak takhle. Tak a máme tady dáreček. Ty, tak tohle se teda hodně hodilo. Tyhle partikly se mi teda líbí. A teď dáme kolem toho všude tady tuhle vodu. No, vypadá to dobře. Ty dárky teda vypadají, kdyby to byla nějaká krev, ale jsou to dárky prostě. To teda není vůbec kvalitní teda. To je mnohem méně kvalitní, než jsem očekával. Možná pomůže, když to dám takhle. Tak. A jako vypadá to líp trochu. Jo, tady to vypadá úplně přesně dobře. Tady to je přesně jak ta textura. Tak tohle bude z tohohle videa všechno. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like. Jestli chcete vidět více videí, můžete dát odběr. A